bylo to, já nevím, prostě umění je chytnout meč mezi palec a ukazováček. Pak už jenom zápěstí pracovat. No, to znamená zápěstím dělám jenom takové kung fu. Kobra styl. Jak vrtule. Roztočit. Mám to z YouTube, to video, teda ten tutoriál. Holčina docela si to trénuje s katanou. Pastovou sice, jako je to dobrá pomůcka, pastová katana je výborná. Já už jsem si rozbil žárovku jednu, strop, stěnu a tak dále. Skutečný meč není dobrý na trénink.